Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala zde v sále Kulturního domu Strážniča na vzpomínkovém večeru cymbálové muziky Mirka Menšíka věnovaném 45. výročí založení muziky. Podtitul programu je Co se stalo, už je staté. Možná se některým okamžitě vybaví písnička, kterou měli muzikanti vždycky zahrnutou ve svém repertoáru a která také dneska zazní. Náš záměr byl ale malinko jiný. Je tomu 45 let, co se na první zkoušce sešli tenkrát ještě mladoučtí muzikanti. Je tomu ale také 10 let, co odešel do muzikantského nebe primáš Mirek Menšík a již 3 roky dohlíží ze zhora na své muzikanty, jak jim to znovu hraje. Dnes večer chceme tedy zazpomínat na časy, kdy se tato muzika rodila, zrála, byla v rozpuku, na dobu, kdy touhla do ústraní, aby se znovu vrátila plná energie a elánu, což také vnáší do svých písniček, které nás opětovně dojímají a poznášejí. Jelikož se ale nezachoval žádný historický pramen, který by zachycoval okamžiky ze života naší dnešní jubilantky, a protože mě osobně je míň let než naší oslavenkyni, tak já bych v tuto chvíli přenechala průvodcovství vzpomínkami jednomu ze zakládajících členů Jarnovy Chromečkovi. Věřím, že se vám rozhodování pomyslnou kronikou bude líbit a odnesete si z dnešního večera co nejkrásnější zážitek. Příjemný poslech. Thank you.
Já vám přeji dobrý večer. Jistě se mnohý z vás podívil teď, proč strážnická cymbálová muzika zahajuje svůj pořad písničkou ze Záhoří a to ještě ze Sekul. Je to totiž z naší velké vděčnosti, které k této obci chováme, protože na železniční trati mezi stanicemi Sekule a Kůty padla kdysi výzva, věta, kterou Mirek Menšík vyzval Pavla Kovaříka, aby se naučil hrát na cymbál. Ty Pražce jsme nepočítali, ale určitě to bylo blíž Sekulám než ke Kůtom, protože kdyby to bylo blíž ke Kůtom, tak jsme zahájili dneska písničku Ty Kůty, Ty Kůty. První zkouška muziky se uskutečnila na Štěpána roku 1968. Primášem byl tehdy vyzývatel Mirek Menšík. Druhé housle, čili terc, byl svěřen Petrovi Šalepovi. Basu obsluhoval Jirka Bajer. Za cymbálem, jak z předchozího vyplývá, byl Pavel Kovařík. Na klarinet to zkoušel Jenda Stanislav. A kontry, tedy tehdy dvoje houslové, jsme měli já a Janek Vavřík. Posléze se ještě přidal na klarinet Martin Dobčák. Muzika od svého vzniku fungovala bezmála 25 let. Pokusme si teď udělat obrázek o tom, jak jsme a co jsme tehdy hráli a jak jsme tu dobu prožívali. A protože náš čas je omezený a vaše trpělivost taky určitě není nekonečná. Omezíme se pouze na taková stavěnička po hříchu fotografická. Thank you.
Neoddělitelnou součástí muziky naši zpěváci a zpěvačky. Vzpomínám na krátké období, kdy s náma zpíval Pavlův kamarád Laďa Marek. Měl sice pěkný přirozený baritón,
ale byl svým zaměřením zpěvák spíš swingový nebo jazzový. Jen tak pro ilustraci předvedu jeho pohyb při slabice, která je v lidových písní docela frekventovaná. Úplně z jiného těsta byl náš další zpěvák, Jožka Můčka, který byl srostlý s folklorním prostředím a se svou zásobou písniček a se zkušenostmi se souboru Danaj byl naším kamarádským zdrojem inspirace. A určitě velkým a neocenitelným přínosem bylo účinkování paní Marie Bůžkové, nejen vynikající solistky, ale též členky slavného tria Marie Holubíková, Marie Bůžková a Anna Weichnerová. Ty předešlé dvě písničky, které nám předvedla Hřenka Holubíková, byly z repertoáru Marie Bůžkové s muzikou Mirka Menšíka. V následujícím takovém minibloku se nám měli představit dva zpěváci, kteří už vyšli z našeho generačního okolí. Jenda Horňák a Jožka Koštuřík. Jenomže s Jendou Horňákem je to podobné jako s manželkou inspektora Kolomba se známého seriálu. Vždy se o ní hovoří, ale nikdy se v detektivce neobjeví. Tak teda jak minule, tak písně z jeho repertoáru předvede Jirka Ženatý.
Po založení kapely jsme usoudili, že by se naše činnost po vzoru jiných souborů měla nějak dokumentovat, a proto byla zakoupena Kronika a jejím vedením byla pověřena osoba k tomu svým studijním zaměřením nejpovolanější, Jirka Pajer. Ale hned na první akci, kdy mělo dojít k prvnímu zápisu, i kronikář, jak si zapomněl nebo ztratil, takže z toho zápisu nebylo nic, nevadí, byla koupena kronika větší, pěknější. Na další akci, když jsme chtěli, aby se tam někdo podepsal, zapsal tam něco, tak nám ji ukradli. K dalšímu pokusu o vedení kronik už radši nedošlo, takže historické prameny, ze kterým bychom mohli třeba dneska čerpat, zcela chybí. Všecko je uloženo jen v naší pomalu blednoucí paměti. Když už jsme na to vzpomínání, na ty počátky muziky, nemohu nepřipomenout, jaký význam v naší muziku měla Lidová škola umění, tedy hudebka. Nejenom že jsme se tam vyučili houslisty a dechy, učil Jan Králík a Pavla Kovaříka a Jirku Pajera, co by klavíristy, Bohuslav Mališka. Měli, pravda, své rázné pedagogické metody, nebáli se použít též tělesných trestů. Pro ilustraci povětě pana učitele Králíka,
Ošánku, ty jsi necvičil. Následovalo bolestivé škudlení nebo hra na Žákova žebra. Při hodině Martina Dobčáka vyhrál klarinet. Řekl pan učitel, vyndej to z úst. To vyndal jsem za přiletěl záhlavec. V hodinách hudební nauky zase pan učitel Malička houslisty nějak moc netrápil teorii harmonie, protože asi usoudil, že počet strun na houslích je proti klavíru zanedbatelný. A zaředitelování pana Jaroslava Čajky měla muzika a hudebce svoje zázemí, svoje útočiště. A v našem minulém pořadu Indá byli časy jsem uvedl, že při naší první nahrávce rozhlasové jsme nedovolili Jaroslavu Čajkovi s námi natočit snímek na tarogáto, ale tehdy si prozíravě vzal se tu též klarinet, takže proti tomu už námitek nebylo, tak na té nahrávce byl. Thank you.
Oh,
až já na tu vojnu. Velice se omlouvám, že jsme teďka napnuli vaši představivost a zhovývavost až k prasknutí. Už to, že se 60-letý rekrut chystá na vojnu a jeho o 10 let starší otec ho toho odrazuje, věkná blbost. Když to zpívával Jožka Košťuřík s Jožkou Weichlerem, tak to bylo aspoň věkově správně.
No a pásmo Vojna si vybrali do dnešního programu Tanečníci nestárnoucího žerotinu. Sami však jste viděli, sami odvedenec. S tímto složením souboru, který jste viděli, jsme prožili naše nejplodnější a nejúspěšnější období. Vzpomínám si na moravské kolo soutěže folklorních souborů v Třinci, kde jsme si vybojovali postup do celočeskoslovenského kola. Takže dopoledne v neděli, to gala vystoupení v sobotu, jsme si uspořádali na balkóně naší ubytovny takové malé matiné. Po několika písničkách slováckých Mirek zahrál jeho oblíbenou alžbětinskou serenádu. A až jsme to teda nehráli přesně podle skladatele, jak to napsal, jak to kdo odposlouchal, jak si to zapamatoval, tak přesto, když jsme to dohráli, tak se z náměstí pod tím balkónem, kde se procházely maminky z kočárky a důchodci si užívali dopoledního sluníčka, tak se ozval potlesk. No a s tou alžbětinskou serenádou, když se někdy stalo, jak se zpívá v písni Vlasty Redla, ach, bože můj, nechce se domů, tak po nějakém hraní brzy z rána, aby jsme to zahráli před vratama Jošky Můčky, jistý toho skladbu měla velice ráda jeho žena Tonička, tak jsme vždycky byli v puštění.